Dobré poledne nedělní. Já jsem byla před chvilkou běhat a šla jsem lesem a dávala jsem na Instagram fotku, kdy prostě jsem byla šťastná ze slunka a z krásného počasí. A mladá paní, která mě pravděpodobně sleduje na Instagramu, mě poslala soukromou zprávu ohledně mých stříbrných vlasů. A zazněla tam jedna taková poznámka její, že je strašně ráda, že ji odepisuju a že se mě bála oslovit dřív, že by se mě zeptala na nějaké informace ohledně mých asi zřejmě šedivých vlasů. A mě napadla jedna věc, že by bylo celkem fajn natočit na tuto téma video. Proč? Mám pocit, že spousta těch žen, které se vydaly touto cestou, mají některé otázky, které by třeba chtěli zodpovědět a neví, na koho se obrátit, anebo neví, jak se mají cítit nebo jak to prožívat. Mnozí, kdo mě znáte, tak jenom určitě víte, kdo jsem. Já jenom pro ty, kdo by se díval náhodou a nevěděl, o koho se jedná. Jsem kadeřnice, pracuji ve Světavách a vlastně celý život, nebo celých 15 let, celý život jsem chtěla být kadeřnicí a v zásadě 15 let se této profesi věnuji, takže barvím a stříhám dennodenně, byť já sama jsem šedivá. Možná trošku jenom z historie mých vlasů, a kdo by si chtěl rád poslechnout, nebo kdo ještě neví, tak v zásadě jsem celý život byla bruneta. To znamená, že jsem byla tmavá, ale šedivý vlasy se mi objevovaly už někdy kolem 30. kolem roku, kdy mi bylo 30. V zásadě se objevovaly vlastně ty šedivý vlasy už někdy ve 30 letech, ale já jsem se barvila, protože jsem prostě měla pocit, že je to za prvé moderní, za druhé jsem milovala barvy a milovala jsem make-up a milovala jsem pracovat s vlasy. Takže to nebylo pro mě žádný problém si na hlavu napatlat cokoliv. Nicméně, samozřejmě postupem let jsem byla víc a víc šedivá. A dospěla jsem vlastně v zásadě do roku 2015, kdy do té doby jsem měla na salonu kolegyni, která mi ty vlasy, kdykoliv se objevily v pěšince šedivý, tak mi je nabarvila, vyfoukala a já jsem s tím v zásadě neměla žádný problém. A to jsem nosila vlastně celou dobu dlouhý vlasy. Jenomže potom v roce 2014 Lucka odešla a já jsem vlastně na salonu zůstala sama, to znamená, musela jsem co 14 dní, 3 týdny si ty vlasy barvit sama. Problém někdy u tady těch vlasů tmavých je to, že jestliže barvíte vlastně strašně malý odrost, který tady vždycky byl vidět, taková ta bílá lajnička, která většinou každé ženě, která začne šedivět, vadí, tak vy, když se snažíte namíchat tu nejpřirozenější barvu, která je, tak se nikdy, a bugor, když si to člověk barví sám, tak nemůžete vždycky natřít jenom ten kousek toho odrostlého vlasu. To znamená, dostává se ten vlas dál a dál a ty vlasy jsou tmavší, nemají úplně tu přirozenou barvu. A v roce vlastně 2015 jsem se rozhodla, že už mě to nebaví a že prostě musím s tím něco udělat. Jsem požádala Lucku, aby přijela za mnou do salonu a vlastně udělali jsme ten první krok, kdy bohužel teda nebyl to asi ten úplně nejšetrnější krok, ale potřebovala jsem prostě rozbít nějakým způsobem tu masu hnědých vlasů a zkusit postupně začít zesvětlovat tak, aby ten odrost nebyl tak nápadný a vlastně prodloužila jsem dobu toho barvení. Takže my jsme udělali vlastně takzvaný mikromelír, co nejjemnější pramínky, které se postupně vždycky natónovaly na nějakou studenou blond. V roce 2016 pak jsme to ostříhali na mikádo. Mezitím jsem třeba, tak jak se vyvíjela ta doba a vlastně ty trendy v těch barvách, tak jsem si dávala i na růžovělou na vlasy a nemůžu říct, že bych byla s tím nespokojená.
Nicméně ten velký problém, který v té době vlastně mě provázel, byl ten, jak nejlépe zvolit make-up k tomu, k té barvě vlasů. Kdo mě zná, ví, že miluju make-up, vždycky jsem se hodně malovala výraznýma barvama, používala jsem hodně krycí make-up, vždycky jsem to tak kombinovala podle toho, s jakou kosmetikou jsem pracovala, co bylo trendy. Ale v té době, kdy jsem většinou měla tady nějaký svůj šedý odrost, konce byly třeba nějakým způsobem do blond natónovaný na šedou, ale postupně se samozřejmě trošku vymývaly, tak jsem nedokázala pořádně najít tón make-upu, který by mi vyhovoval a který by se mi líbil. A vlastně jakýsi mezník v tom, jak dál s těma vlasama pracovat, nastala si v roce 2016, kdy jsem shodou okolností brouzla na netu a našla jsem de facto, nebo jsem se vlastně podívala na stránky Ivetky Kopřivové v Pardubicích, což je kosmetička, kdo ji zná, a skvělá ženská, která měla kdysi v tom 2016 kurz barvy v šatníku. Já jsem se k ní přihlásila na 2 dny a byly to nádherně strávené 2 dny, kdy jsme si s Ivetkou povídali vlastně o barvách, které ladí k mé kůži, k mým vlasům, k mým očím. A ona byla nadšená z mého odrůstání šedivých vlasů. A zhodli jsme se na tom, že vlastně ten trend, který začal být hlavně v západních zemích, že ty šedivé vlasy začaly být moderní, tak se k nám samozřejmě už dostává a byli jsme obě z toho nadšené. Takže já jsem odcházela s paletkou od stínů, které byly nejlepší pro mou pleť a pro moje oči. A to bylo vlastně v zásadě moje rozhodnutí, kdy jsem řekla tak a já už se barvit nebudu a nechám odrůstat svoje šedivé vlasy. V roce 2017 v létě jsem si nechala vlasy ostříhat úplně nakrátko, aby jsme se zbavili tady těch odbarvených na bejžovělých vlasů. A v zásadě od roku 2017, to jsou 4 roky, mi rostou tyhle šedivý moje přirozené vlasy. A to je trošku z té historie. O rok později, nebo o 2 roky později, jsem za Ivetkou jela znova a my jsme nafotili nějaké fotky. A Ivetka mi udělala barevnou analýzu úplně přímo orientovanou jenom na mě, na moje barvy. A já musím říct, že nejenom z mé zkušenosti, ale ze zkušenosti ostatních žen a klientek, které prošly rukama Ivety, tak neznám a nevím o nikom, možná bych si troufla říct ve světě, v Evropě nebo v Česku, kdo by uměl ty barvy k vašemu typu tak nádherně napasovat a tak zpracovat, jako je má Iveta. Má neskutečný dar, ona ty barvy vidí, umí je krásně poskládat k vám, k vašemu typu. Udělá vám nádhernou paletu těch barev a vy vlastně vůbec nemusíte potom tápat to, jestli si máte v obchodě koupit tričko, který se vám líbí a je nějaký růžový, ale přitom to není ta vaše růžová, ale vy si ji koupíte, pak ji máte vlastně ve skříni a nevíte už, co si k tomu máte nakombinovat, co máte si k tomu vzít. A myslím si, že to je možná i určitý problém žen, které se snaží vlastně přijít na tu cestu té přirozenosti a neví, nebo si neumí poradit úplně s tím, jak vše zkombinovat tak, aby to vypadalo pro tu ženu to nejlepší. A já jsem za ním strašně ráda. Jsem ráda za to, že spousta žen se na ní obrací a jsou vlastně díky tomu silný takový sebevědomí těch barev. Možná bych se tímhle dostala k otázkám a k těm pochybnostem, které ženy, které si nechávají narůst svoje šedivé vlasy, ke kterým možná dojdou a tam je to zabrzdí. Otázky typu nebudu vypadat stará, což je otázka, kterou mi vlastně dneska položila
ta žena Anička, která mě sleduje na Instagramu a nechává si odrůst svoje šedivý přirozený vlasy. Jak se s tím vypořádá okolí, jak se s tím vypořádá manžel, jak se s tím vypořádají děti. To je věc, která není úplně jednoduchá. Každá ta žena si to musí ve své hlavě nějakým způsobem srovnat. A co je na tom úplně to nejdůležitější, a bez toho to prostě se nejde takhle rozhodnout, je to, že vy musíte být vnitřně vyrovnaná s tím, že do toho jdete naplno a že už prostě si nebudete barvit vlasy. Protože jestliže vám by někdo udělal barvu za x milionů zlatou, nebo já nevím jakou, a vy se v tom nebudete cítit, nebo budete mít jakýkoliv pochybnosti, tak nikdy nebudete spokojená s tou barvou. Takže to je vlastně to, jako kdyby to hodně základní. Samozřejmě může vám v tom pomoct právě to, že budete vědět, jak kombinovat barvy, jak kombinovat make-up nebo mrtěnky. Protože samozřejmě ta barva je nějakým způsobem jednolitá, je stříbrná, není to barevná škála, ale je to ta barva, která je pro vás úplně nejpřirozenější, kterou vám nadělil Pán Bůh a vlastně je to barva, která koresponduje se vším, co máte vy na těle. A to je hrozně důležitý. Samozřejmě, co je hodně důležitý a co je hodně zvláštní, když se podívám zpět na fotografie, tak já jsem vždycky make-up milovala a mám vždycky make-up celkem výrazný. A používala jsem make-upy v zásadě dennodenně a hodně krycí make-upy, protože jsem měla pocit, že si potřebuju skrýt, já nevím, pigmentový skvrny, který nemám, nebo vrásky. Nicméně poslední fotky, které jsou vlastně s těma mýma stříbrnýma šedivýma vlasama, jsou vlastně fotky, kde nemám žádný make-up. Dneska taky nemám make-up. Teď jsem přišla z běhání, takže mám možná červený tváře. Jediný co, tak mám udělaný trošičku bronzerem tady, jako kdyby ty tváře, abych měla trošku vykonturovaný v obličej. Nosím výraznou rtěnku, mám obočí, který mám upravený, a řasenku. Nic víc nemám. A mám pocit, že tím, že mám ty stříbrné vlasy a mám vlasy, které vlastně korespondují s mojí osobou, s mou přirozeností, tak v zásadě vůbec nějak moc ten make-up nepotřebuju, protože mně přijde, že ta pleť je taková barevná akorát a není potřeba co nějakým způsobem skrývat, že mám někde vrásku. No tak bohužel už v těchto letech prostě ji budu mít, že jo? Protože 56 roku, to není 30 ani 20, takže hold, i v tom obličeji bude nějaký vrásky tam budou vidět, ale je to prostě přirozené. Ano, musím dodat k tomu ještě jednu věc, která z mýho pohledu si myslím, že je velmi důležitá a možná to nějakým způsobem i ovlivňuje ten vzhled a jako kdyby tu pleť. Jednak je to genetika, kterou já pravděpodobně po mým tatínkovi jsem zvěděla, že ten nemá moc vrásky a má celkem dobrou pleť. Ale co je celkem dost zásadní v mým životě, je to, že před rokem a půl nebo před dvěma rokama jsem se setkala v rodině s vážnou nemocí mé dcery a tatínek měl rakovinu tlustého střeva a došla jsem vlastně k nějakému zamyšlení, jakým způsobem můžu pomoci, nebo jak si můžu pomoct tak, abych se cítila líp, protože samozřejmě v těchto letech došlo nejenom na to, že člověk stárne, ale ty procesy klimakterický, který prostě tu ženu provází, ovlivňují nějakým způsobem energii té ženy a komplexně ten zdravotní to zdravotní rozpoložení, který žena má. A já jsem na základě vlastně nějakých poznatků a informací od mých zákaznic začala se zajímat o přerušovaný půst. A ruku v ruce s tím šlo takzvaný typ stravování low carb.
mnozí z nás ví, o co jde, jenom v rychlosti. Prostě jsem minulý rok nebo předtím, nebo v té první vlně pandemie v dubnu měla čas číst, studovat a vlastně jsem najela na takzvaný low carb, ne úplně striktní, ale vysadila jsem v zásadě všechen rafinovaný cukr, přílohy a jsem, když to řeknu, laicky živená na tucích, vajíčkách a mase a zelenině, jenom některé. A podařilo se mi zhubnout 17 kilo, což byl pro mě v mém životě velký úspěch, protože kdo mě zná, tak ví, že miluju jídlo, vždycky jsem jídla hodně, vychutnávala jsem si jak sladký, tak maso. A samozřejmě jsem zhubla celkem podstatnou část, nebo hodně, nebo jsem zhubla vlastně skoro 17-16 kilo, což na té tváři samozřejmě taky mohlo být znát. Ale co je asi dost zásadní je to, a to jsem si teďka někde dočetla, že vlastně pokud nekonzumujete ve velké míře cukr, tak de facto nedochází údajně snad k tolik ke stárnutí pleti a těch pleťových a kolagenových buněk. Což možná může mít taky za následek ten, že mám pocit, že v zásadě nějaký velký vrásky nebo něco v tom obličeji nemám. A otázka, ke které se budu teď vracet znovu na to vnitřní nastavení té ženy, že to, že budete vypadat stará, vůbec neovlivňují podle mě stříbrný vlasy. Ba naopak. A to mluvím nejenom z mé vlastní zkušenosti, nebo se tak necítím, ale některé zákaznice už tu cestu, tu změnu udělali i u mé praxi, kdy jsme přešli z barvení nějaké neutrální hnědé, tmavé blond, která se stejně vždycky postupně vymývá do takových teplých odstínů. A nechali jsme přirozený vlasy, museli jsme to samozřejmě nějakým způsobem trošku skorigovat tak, aby ty odrosty, které jsou rezavé, nebyly tak markantní. Není to úplně jednoduchá záležitost. Většinou to provází celkem dost razantní čištění, odbarvení těch vlasů, ale jdeme někdy tou cestou, že u té zákaznice, která má, je to většinou je to u každé jiný. Někdo má bledě modrý oči, takže může zůstat v té své přirozené barvě, plus se to promehlíruje a natonuje se to na nějakou stříbrnou nebo takovou příbuznou té šedivé. A musím říct, že já jsem vždycky úplně překvapená. Já, která prostě tu ženu zná 15 let a když chodila s těma nabarvenýma třeba, tak vždycky mně přišlo, že třeba byla unavená nebo v tom obličeji nebyla jako pohodově naladěná, nebo mi to tak připadalo. A teď třeba přijdou, mají ten odrost, mají stažený vlasy, vlastně není tam vidět už takový to barvený nebo ten teplej nádech v těch koncích. A ona není namalovaná a mně přijde, že je o 10 let mladší, než byla, když chodila s těma tmavejma. Ale je to opravdu individuální a je to o každé z nás, jak se bude cítit a jak to bude vnímat, ale musí být sama hlavně vnitřně srovnaná s tím, že má ty šedivý. Jestli jsem někdy mohla pochybovat, jestli si to mám nechat, tak to bylo vždycky na základě toho, že někde někdo řekl třeba něco, je na barvi se, budeš stará, nebo ostříhej se, máš dlouhý vlasy, prostě dlouhý vlasy většinou jako dělají starší a tak. Já si to úplně nemyslím a jsem ráda tak, jak ty vlasy mám a jsem smířená s tím, že prostě už budu stříbrná a jsou to moje vlasy a jsem na ně patřičně hrdá. A jsem hrdá i na to, že jsem nešla s davem a nejdu tou cestou, že každé 14 dní prostě hold jsem otrok toho, že tady to musím nabarvit. Nevím, jestli to pomůže některým ženám, který stojí na té cestě a neví, jestli už mají vydržet nebo jestli se mají nabarvit. Já se přimlouvám, zkuste to vydržet. Stojí to za to a nebudete určitě litovat. Už jenom to, že budete osvobozená od toho to každé 14 dní jako otrok nechat nabarvit nebo si to barvit. Jedna věc ještě, to bych chtěla ještě poznamenat, že pokud pořád váháte s těma barvema v šatníku, tak
určitě se obraťte na Ivetku, která vám v tom udělá pořádek a vy budete nejšťastnější žena pod sluncem, protože budete mít pár barev, který budete kombinovat. A víte, že když si ji vezmete, tak vy vždycky budete vypadat dobře, protože to jsou barvy, které vycházejí z vás a které jsou ty nejlepší pro vás. Takže to jsem vám chtěla ještě v zásadě poradit. A přemýšlím ještě, co by bylo možná dobré zmínit. Nicméně, pokud jsem vám nějakým způsobem pomohla, nebo pokud je tohleto video bylo pro vás přínosné na té cestě, v tom rozhodnutí, zda jít do stříbrných, dejte mi like, můžete se mě zeptat na cokoliv v komentáři a já třeba udělám zase nové vysílání, kde bych zodpověděla některé vaše otázky, které vás tíží a co je potřeba vědět ještě o stříbrných vlasech. Jo, a ještě jednu vlastně informaci mám, že kterou jsem už několikrát sdílela, ale bohužel ještě ji nemůžu úplně oficiálně uveřejňovat, ale blízká se opravdu na dobré časy, protože venku, a možná jste to už měli možnost zaregistrovat na sociálních sítích, světová vela, to znamená vela v Německu, v Švédsku, v Rusku, uveřejňovala nějaká videa, kde vlastně v zásadě tónují šedivé vlasy u zákazníků a spravují jako takovou tu třeba nehezkou šedivou, nebo má hodně šedivou, taky tónu natmavší šedivou a dělají z toho takovej jako kdyby lepší barevný look a takový modernější jako kdyby podtón. Bohužel v České republice to zavedení ještě bylo odsunutý možná na příští rok, tak se budeme těšit a možná to někomu pomůže v té cestě za přirozenými vlasy, aby se cítil líp třeba než ten vlas úplně odroste. Takže mějte se hezky, poprosím vás, dejte mi like a napište mi svoje komentáře, jestli se vám video líbilo a popřípadně otázky, které byste chtěli ještě zodpovědět. Hezkou neděli.